Nazdar, nazdar. Tak je to tady, jak jsem říkal. Hrajeme Scribblenauty, už to musíme konečně prostě dohrát. Ta hra je rozehraná strašně dlouho a nechávám vás tady prostě čekat a není to ode mě vůbec hezký. Takže začneme. Krát mám pocit, že jsme tohle už hráli, že se to nějakým důvodem, z nějakého důvodu se to neuložilo. Což ale nevadí. Takže jim to prostě naložíme, jim to znova všechno. Dáme mu třeba prostě hamburger. Spokojený. No, pak nemá být obezita v Americe. Jak není to, co chtěl? Similar to blood. Tak třeba mu dáme mu rajčatový džus. Bude spokojený. Oh, vegetarián. Tak super. Co bude teď? Jo, co bude chtít jíst robot? Tak mohl bys sníst třeba tu kameru, co jsme si teďka koupili, fakt tu drahou, jo. Tak co? Dost megapixelů? Jo, teďka všem vypadá jako vraždící robot, tak si úplně nejsem jistý, jestli to byl dobrý nápad. No. Kanibal chce jíst, aha. A co přesně chce? Dáme mu třeba nohu. Jsi bude spokojený. Jo, tak to asi ne, já nechci být snězený příště. Woo, hvězdička! Za chvilku budeme moct odkamenovat naši drahou sestru, kterou jsme zakamenovali. Ne, vlastně očkej, to byl ten kouzelník zlej, že jo? Tak. Chce tady někdo něco? Ne. Ty jsou tady na jídle, vůbec jim nevadí, že tady hoří prostě. Ty jo, cože? Ona ví, že 1+7=2, to je dítě? Tady prostě jsme se přechomítli k nějaký docela důležitý debatě, koukám. Jo, tady asi úplně nevyhovuje, že jsou tady prostě pavouci a všechno. Jako jak jsem tady měl projít. Bez toho. Jo, teďka budeme kuchař, tak jo. Jo, počkej, takže emo kouzelnice, nějaká kovbojka a týpek. Něco z pizzy, tak pizza, tak napíšeme ham. Čatovou máčku, nemůžu napsat omáčka. A sýr. Předpokládám. No, to jsem pochopil. Nemusíte mi jako říkat, že to dělám dobře. No, pochopil to. Tajnou ingredienci. Tak já myslím, že moje oblíbená tajná ingredience je ananas. Protože já mám rád pizzu Hawaii. Takže to je jasný, co se stane. Yes! Jak? Čekej, to jsem chtěl já sníst. No jo, gamer no. Jak jinak, taky má určitě rád Hawaii. Ach jo. Big Phoenix. Aha, tak já nevím, tak... Cože? Ale ne. Zkusíme dát jenom oheň.
Ježišmarja, sebere ten oheň prostě a jde s ním vedle. Nějaký peříčka by měl mít, že jo, když je to Fénix. Aby to jakože bylo jasný. Co by ještě mohl mít? Možná jakože zobák, že jo. Bez toho asi to úplně nebude. Nebo je třeba moc týst, to by bylo dost blbý. Wow. To jídlo se udělá samo. Tak jo, no. Když to říkáte. My jdeme pít motorku? Cože? Dřevěný kolo. Nevím, jak z toho bude moc nadšená. Sedátko. Jo, takhle. Takže tomu nemůžu dát. Já nevím, jak jsou řiditka. Myslím, ještě jakože driver seat. Ne. Tak teďka myslím, že jsme se zasekli, protože já nevím, jak jsou řiditka. Ale můžeme napsat třeba motor. No a ještě zkusíme takhle. A jsem ho polil. Tak to ne. Tak takhle. Ne. Jo, takhle. Tak co ještě tam můžeme nacpat? Já už fakt nevím. Je uspokojený. Super, tak jsem šťastný. Ej! A proč tam zůstal ten motor? To jsem úplně nepochopil teda teďka. Jak odjel bez motoru? Já teda nevím, já bez motoru bych půjde asi na motorce neodjel. Ne, nechci jít za Lily, trhněte si. Čekat, děláme tady dle. Já teď ho chci. No. Tak, spokojený. Ne, to už jsem dělal. Vezmem si zpátky udici, protože udice je super. Tak, co chceš ty? No, to je mi jasný. A co s nima mám jako dělat já? S těma broukama. Dobře. End Eater. Dáme tadyhle prostě z toho. Mravenečník se to jmenuje. Ha, všechny sežere. Tak počkat. Uděláme ho většího, aby dosáhl na tu mouchu. Ne, já ho chci. Si na to ovládání nezvyknu. Uděláme ho lítacího? Tak sní, nebo co bude? Asi je moc pozdě asi na to, nebo já nevím. Tak ještě zkusíme udělat nějakou plácečku. Fly.
No, takže to nejde. Mně vůbec nenapadlo, že jsou nějaký jakože ptáci, který se jmenují Flycatcher. Je zvláštní. Takže jdeme dolů. A co tadyhle ty potvory chtějí, nebo nechtějí? Proč jsou ve sklepě? Aha. Takže to je nějaký týpek, nějaký jiný týpek, to vůbec nevím, co je. Ale potřebuji nějaký jako třetí strašidlo. Tak jim dáme třeba Frankensteina. Frankenstov, tak to asi ne. Frankenstein. Jak se píše Frankenstein? To je jedno, dáme jim mumii. Spokojený? Jo, super. Tak jsme tadyhle z toho udělali Supernatural, za chvilku tady to budou muset přijít řešit, nebo já nevím. A co teď? Je tady někdo na střeše, tam nevím jako jak se k němu dostanu. Já nevím, co tady prodáváte. Tak asi já nevím, jako nějaký jídlo, že jo? To je, tam dáme třeba pizza. To je teda velký billboard, to musím říct. Ježiš, to je ten, to jsou Lady a Tramp, tak to je jasný. Špagety potřebuju. To celý snět? A nedal jí vůbec nic? Tak to v tom filmu ale nebylo. To vůbec neodpovídá. Ježiši, co já jí budu brát, klobouk. Jo, v té krabici není dárek, tak jí tam dáme třeba panenku. To je dokonce takovou mrňavou. No hlavně, že jsem jí tam teďka dával. Ale zase vyndá. Ježiši, ty jste tady vzali všichni ty lidi. To je docela creepy. No dobře, no, tak si tady buďte a já jdu pryč. Myslím, že tady už je to jako vyřešený. Nebo, jak se to dělá takhle, že jo? 6 z 9, a jo, počkat, oni tady ještě něco chtějí. Jak seš znuděný, a co ta baba tady? Gameboy mu dáme. Tak mu dáme jenom hru, dobře, no. Jo, takhle, on takože to... No, vidíš, co děláš. Jo, vidíš, co děláš. Dáme mu růži. No, vyřešeno. Skvělý. Teďka si bere tu hru, za to celý podělá. To je jasný. Takže ještě jako kdo? Jak 8 z 9, a kde jako tady mám vzít ten poslední? Já ho nevidím, vy ho vidíte? Jo, tady, no jo, tak jak to mám vědět? Je tady někdo zavřený? Cože? Jakože už je v pohodě. Ani se budu muset zahřívat. No tak dobře, no. Tak když to stačí, tak já se s ním hádat nebudu, jako jestli celý z dolednice. A pak ani nechce, abych mu pomohl, tak ať si dělá, co chce. Jako. Co já se s ním budu hádat? Jak? Co, kde jsem tady zase co neudělal? Nebo kde jsem tady ještě něco neudělal? Jo, takhle. Tak počkat. Tak. Jo, ono je to s dvojitým V.
No jasně, protože jsem na tom jezdil předtím, že jo. Tak, co tady, jo? Už je to všechno nahoře, jo? Tak dobře. Tady byl takový ten divný barák, že jo? Takový ten, co je příšera. Nebo to bylo možná jakože v instanci. Tak kdo tady po mě co chce? Babka. Protože tady levituje jídlo. Co potřebuje? To vypadá jak Jedi nějaký. Akorát místo světelného meče má... Váleček, no jo. Try my new magical movie treats. Ok, to se mi líbí. Teď jsem hot dog. To je hustý. Teďka budu banán. Škoda, že nejsem telefon, to by byl banán na phone. A myslím, že zůstanu banán, to se mi líbí. To je lepší převlek než ninja. Tak, co vy potřebujete, slečno? Chce něco romantického. Tak jo, takže jí dáme třeba... Dáme jí prsten. Nevím, jako co ještě romantičtějšího bych chtěla. Co ti třeba tam provádí? To nechej, ale nevím, co tam jako máme dělat. Tak tam dáme třeba kočku. Žuši, cože? To byla 3D kočka. Jo, tohle je Flux. Aha. To může být jakože cool, jo, i s brýlema. No, tak když to říkaj. Wow! Ještě jsem banán. Jinak bych to asi mohl dost nepříjemně schytat. A jak se mám dostat tamhle nahoru, jako? Dáme jí klacek. Aby ho mohla hodit tomu psovi. Super. Ježiš, proč jsou ty všude ty... Jo, já jsem tady krmil ptáky kukuřicema. Chce být basketbalový hráč. Tak ho uděláme vyššího. Ježiš, jak za ním najednou přišli. Přijde týpek s penězma. To si děláte srandu. Takhle to funguje jako v reálném životě. To je hustý. Taky budu basketbalista. No ok, no. Takže kam dál teďka? Co ještě nemáme dokončený? Tohle. Nebudu pořád odemykat nový levely, když tady toho mám tunu nehotovýho. Takže nějaká škola. Tady jde babka. Tady někdo mokrej. Ty jsou, týpci sedí fakt v divných lavicích. To není lavice, to vypadá jak takový ty starý šicí stroje, co měly naše maminky. Jak se na ně musel šlapat. Jo, ten potřebuje vlajku tady. Ok, tak tam dáme pirátskou ale. Aby to bylo vtipný. Hahaha, užijte si to. Tam chtějí, tak počkej, tak dáme tam slona. Ale ne, pahlm to. Já už neumím psát. Který části tajny nerozumíte? No, takže to nejde. A mají domácího slona ve třídě. Nevím, jak bude úplně běhat v tom kolečku teda. To bych se možná docela bál, že to úplně jako nepůjde. Jo, oba něco chtějí. No jo, jak jinak. Dobrý, takže ten teďka bude všechny děsit, malí děti, protože vypadá, že chce někoho zabít. Cože? Aha, tak jí sem dáme třeba...
já nevím, nějakého youtubera bych sem dal, ale schválně to jde. Jo, no to je taky dobrý. Cože? Tomu nerozumím. Jakože ona je teďka z ní, jakože producentka. Aha, to jsem nevěděl, že takhle funguje. Tak jo, jdeme vyrábět nějaký projekty na Science Fair, tak super. Teďka můžu být Mad Scientist, ježiš, to vypadá dobře. Source of Nutrition, tak dostane banán. Potřebuje teplo, tak to máme. Ale jak se tomu jmenuje, jak se tomu říká taková ta ohřívací lahve? Tak nic, tak fén. Ale on je to znamená jinak, že jo? Air. Já nevím, jak se to jmenuje. Nespomenu si prostě, nevím, jak se řekne fén. Co ještě vydává teplo. Něco jakože zajímavýho. Vždycky tohle zaseknu, to je strašný. Tak třeba prostě, tak tam je prostě normální ohníček. Ži. Jak to, že to, se to zmenšilo? Ježiš, body corpse, no to jsem nejšťastnější. Tak nic. Dávej knihu třeba, nebo? Ne, to taky ne. Oblečení. Jak to sakra chce? Ne, obličej. Hlava. Je to samý. Klobouk. Já fakt nevím, co jako po mně chtějí. Taky nic. Prostě co tomu mám? Co tomu mám dát? Zapojit do společnosti. Má knihu. Jo, takhle. No dobře, no, tak jsem blbej. Je takhle, ok. Tak jo. No počkejte, uvidíte, co to bude. Ještě. Jako Abel, akorát je to opačně. Cože mám udělat? Then flip the switch. Je tenhle switch.
Wow, takovýhle switch bych chtěl taky, co udělá úplně tohle všechno. Ještě mi dá pohár. No, dobrý, pochopil jsem, teď mě puste dolů. Bože můj. Tak super, tak teď jsme vytvořili zrůdu, která zničí lidstvo, nejspíš, dost pravděpodobně. A co bude dál jako? Myslím, že dál budeme banán. A že to dohrajeme příště, protože já tady mám schválně puštěný stopky, jsme na 25 minutách, to až stačí. Ale čeká nás tady ten drsný borec, který očividně někoho zavřel do této skříně. Takže jestli chcete vědět, jak to dopadne, tak si budete muset počkat na další epizodu Banán zachraňuje svět, nebo tak nějak Banánový superhrdina. Nevím, nenapadá mě žádný úplně super název, ale můžete vymyslet nějaký super název, kdy Banán tě všechno řeší. Do příště. Tak zatím.